teďka v současné době, v době toho distančního vzdělávání. Když jsem přemýšlela, jak to rozdělit nebo jak tu přednášku strukturovat, tak jsem to viděla na takové 3 bloky, které jsou tak v těch odrážkách, které jste měli vlastně v tom dotazníku. Nejdřív se budeme věnovat víc těm dětem, to znamená, jak děti si můžou nebo jak si vytvářet ty správné návyky, jak si organizovat učení a ty své pracovní nebo ty školní povinnosti. Takže ta první část bude taková spíš se vztahovat k těm dětem. V té druhé části, no i ta první část vlastně vychází z toho, nebo to velmi podobné informace dostávají děti nebo žáci 2. stupně, kde už jakoby ta hodina, jak se učit efektivně probíhá, 8áci, 9áci už ji mají za sebou, 6áky, 7áky to čeká v tomto a v příštím týdnu. Takže vlastně dneska vy, co jste tady přihlášení, tak vlastně dostanete podobné tipy, jak ty děti podpořit v tom, aby se jim lépe učilo. V té druhé části tam už se zaměříme víc na to, jak si to zorganizovat a jak to zvládat v rámci té rodiny, protože chtě nechtě se z nás rodičů teďka stali i manažeři, tak trochu a je potřeba si ten čas s těmi zvýšenými nároky, které přišly, tak je potřeba si ten čas také organizovat, takže ta druhá část bude více zase o té organizaci toho našeho času v rámci teďka té situace stížené. A poslední část se bude týkat odkládání, prokrastinaci, nějakým typům, trikům, jak na to, nebo vysvětlením vlastně, proč k té prokrastinaci dochází a co se s tím dá dělat. Tak, tolik k tomu, co nás dneska čeká. Když jsem se dívala, kolik z vás se přihlásilo a udělala jsem si i přehled, z jakých ročníků jsou vaše děti, tak to byl docela jakoby široký záběr. V podstatě tam jsou tam zastoupené všechny ročníky. Nejvíc byli zastoupení prváčci a 6áci. Takže takové ty zlomové okamžiky v tom školním vzdělávání. Bohužel teda nějak došlo k tomu, že zrovna 6áci mají naplánované ty třídní schůzky na dnešek a mám pocit, že i prváčci. Takže zrovna ti asi se moc dneska neúčastní, ale i tak vlastně u těch nejmenších dětí, až to je ta 1., 2. třída, tak tam je to hlavně o tom budování návyků. O tom, že ty děti vlastně se teprve seznamují s tím, jak plnit ty své povinnosti a my jako rodiče v tom hrajeme poměrně zásadní roli. I to, do jaké míry třeba ty děti vedeme k samostatnosti, i když o tom bude víc ta jiná přednáška, do jaké míry se ty děti učí organizovat si ten svůj čas. Ale je to prostě vyloženě o těch základech, o tom budování a je to hodně o tom, že my jako rodiče v tom nějak aktivně fungujeme. V té 3. až 7. třídě tam postupně, samozřejmě není to nějak jakoby dané přesně úderem, když dítě vstoupí do 3. třídy, je to spíš takové orientační rozdělení, ale tam dochází vlastně tady v tom středním období k tomu, že s tím, jak postupně se stěžuje jakoby to učivo, jak narůstají ty nároky, tak dříve nebo později jsou ti žáci jakoby donuceni tou změnou okolností k tomu, že se musí nebo že by se měli naučit učit se, protože tak, jak ze začátku je to hodně o tom nějakém praktickém získávání těch dovedností čtení, psaní, počítání, pak postupně dochází k většímu zapojení paměti, takže ty děti se učí více nazpaměť a postupně, jak přibývá těch informací a toho učiva,
tak děti se učí učit se pracovat s těmi informacemi a s textem. Takže tam je nějaká ta změna, to, co doposud fungovalo, tak fungovat třeba přestává a hledají se nové cesty. No a potom ti osmáci, deváťáci, někdy už i ti sedmáci teda, tak tam už by měla být z velké míry ta samostatnost v organizaci času. Už by měli zvládat si to sami řídit a ten rodič tam má tu funkci spíš takovou podpůrnou, že vlastně podporuje tady v této zátěžové situaci to své dítě v tom, aby to nějakým způsobem zvládalo. Záleží teda hodně i taky na tom, jaký je vztah mezi tím dítětem a rodičem, ale i je poměrně běžné, že v tomto věku se dospívající bouří té rodičovské autoritě, nebo nejenom rodičovské autoritě, chtějí si dělat věci po svém, takže opravdu může docházet i k nějakým třenicím, co se týče tady toho, jak se učit, jak často, jak dlouho a ten rodič už by měl více ustupovat do ústraní a více opravdu jenom inspirovat, podporovat a tak. S tím, že tohle je samozřejmě něco, co bychom si řekli tak, jako to platí pro toho průměrného žáka, ale žádný průměrný žák vlastně neexistuje, jakože každé dítě je jedinečné, každé dítě má své potřeby, své individuální nějaké odchylky, takže to, o čem budu i dál potom mluvit v tom plánování, tak jakoby vzešlo na základě nějakých výzkumů a nějakých doporučení a platí to opravdu pro nějaký průměr, nějakou tu populaci, ale samozřejmě, že jsou tam různé individuální odchylky, které prostě je potřeba, aby si to každý ten žák a každý ten rodič ušil na tu svou míru. Jak jsem říkala, různé děti mají různé potřeby. To vychází z typologie osobností, takže jsou děti, které potřebují vyšší míru autonomie a samostatnosti, prostě si chcou ty věci dělat víc po svém. Jsou děti, které jsou třeba více takové nějak jakoby závislé na té rodičovské autoritě, kdy vlastně víc tam je pro ně důležitý ten vztah a více podřizují třeba tomu, co chce ten rodič, ale opravdu je to velmi individuální a to už bychom zase zabíhali do nějaké typologie osobnosti a na to dneska není ani čas, ani není to téma úplně k tomu určené. Pak jsou ještě další děti, které mají nějaké své specifické potřeby. Ať už to jsou děti, které mají různá dys, nebo to jsou děti, které třeba jsou to, nechci říkat ADHD děti, protože to nálepkování moc nemám ráda, ale třeba děti takové neklidné, takovou s vyšší potřebou té akce. Takže to jsou potom takové ty specifické potřeby, které je dobré právě tady v tom organizace učení a práce zohledňovat a nějakým způsobem jakoby na tom stavět. Co děti teda potřebují, co se týče toho, jak se naučit ty návyky nebo jak získat ty pracovní návyky, potřebují naši velkou podporu, ale také i to vedení. Ta samotná podpora nestačí. A to vedení aspoň do toho období toho dospívání je naprosto zásadní, protože musíme si uvědomit, že jsou to úplně nové dovednosti, které si to dítě musí naučit. Nikdo z nás se nenarodil s tím, že by věděl, jak si má zorganizovat čas, že bychom se narodili s tím, že máme tu schopnost, nebo že si dokážeme regulovat tu svou činnost, že dokážeme i zapojit tu svou vůli. To jsou všechno věci, které jsou nějakým způsobem návykem nebo získanou sociální dovedností.
A ty děti se to musí učit, musíme to i tomu rozumět, že se to teprve učí, to znamená, když se něco učím, tak to nejde všechno hned a nejde mi to všechno perfektně hned. Takže i to pochopení je tam na místě. Ale vlastně dalo se říct, že čím dřív to dítě získá ty návyky, tím jakoby získává určitou výhodu v tom. Ať už jsou to ty návyky pracovní, nebo ty návyky, nebo ty vlastnosti té vůle, ty volní vlastnosti. Protože tak trochu, když řeknu s nadsázkou, když toto dítě tak nějak aspoň nezačne na tom prvním stupni a pak postupně přichází do té puberty, tak pak se právě začne bouřit té rodičovské autoritě a už jakoby ty naše možnosti, jak do toho nějakým způsobem zasáhnout a jak ho v tom dobrém ovlivnit a vést, jsou už značně omezeny. Takže proto určitě čím dřív, tím líp, ale i tak nic není ztraceno, i když už máte děti starší, i možná to pro ně bude těžší se to teďka naučit, ale i tak to lze. Jo? Ty návyky, znáte to, i dospělí se učí, takže vždycky, když se chci naučit nový návyk, tak když mám dobrou motivaci a dobrou vůli, tak to jde i v tom, jde to vlastně kdykoliv. To, proč si myslím, že tady to vytvoření těch pracovních návyků je pro děti strašně důležité a proč jsem třeba i přistoupila k tomu, že na tom druhém stupni dělám tady ty hodiny pro ně, je to, že já pak v 9. třídě, když se s nimi setkávám v rámci poradenství pro volbu střední školy, tak dost často narážím na to, že intelekt sám o sobě nestačí. Že je řada žáků, kteří mají třeba nadprůměrný intelekt, když vlastně děláme ten inteligenční test, tak vyjdou nadprůměrní, ale právě proto, že nemají ty pracovní návyky anebo nemají ty volní vlastnosti, tak ten jejich výkon je průměrný a naráží na to, že už jsou nějakým způsobem omezení v tom výběru té střední školy. Že by třeba někam chtěli, ale prostě teď se omlouvám, píše mi kolega. Dobrý. Tak to nic, to není k tématu. Omlouvám se. Jo, že vlastně to, že jsou chytří a že jim to někdy jde samo od sebe, nestačí. Naopak jsou žáci, kteří právě díky těm volným vlastnostem a díky těm pracovním návykům, i když mají ten intelekt průměrný, tak mohou dosahovat velmi výborných výsledků a vlastně kompenzují nebo staví na tom, rozvíjí ten svůj potenciál díky právě těm pracovním návykům, které jsou tak důležité. Tak a teď už k té organizaci učení, tedy to, co jsem vlastně nějakým způsobem sdělovala i těm žákům. Než přistoupí vlastně k tomu samotnému učení se, tak by měli udělat několik kroků. V první řadě by měli odstranit všechno, co by je mohlo rušit. To znamená vypnout, co vypnout jde, mobily, televize, nějaké, když pracují s počítačem, tak nějaké takové ty věci na pozadí, které nám běží. Takže to je první takový důležitý bod. Odstranit ty překážky, které by je pak mohly jakoby nějak odlákávat, nebo to jsou takové ty lákadla, které by je mohly odvádět od té práce. U malých dětí se třeba i doporučuje, u těch menších, třeba ty nižší ročníky na tom prvním stupni, i omezit ty smyslové vjemy, to znamená třeba na co se dívají. Jsou děti, které jim může vadit jakoby výhled z okna, protože je neustále jakoby vytrhává z toho soustředění to, že venku se pořád něco děje, že? Takže i ten výhled z okna pro některé děti může být rušivý. Takže přizpůsobit tomu to prostředí. Potom by si měli připravit vše, co by mohli potřebovat.
A to z toho důvodu, že by se nemělo stát, že když už si k tomu učení sednou, takže že budou potom vytrhnutí z nějaké té své činnosti nějakou takovou drobností. Jo? Že třeba teď zjistím, že jsem si nechal někde položený sešit pracovní. Jo? Nebo u těch větších dětí vždycky říkám, první si promyslete, co všechno budete potřebovat. Jo? Že třeba, když se učím angličtinu, tak můžu potřebovat i slovník. Když matiku, tak to může být kalkulačka. Jo? Že vlastně nezůstat u toho, jdu se učit matiku, tady mám sešit matiky a jdu počítat, ale musím si jakoby promyslet dopředu, co vše k tomu budu potřebovat. Zároveň jim i doporučuji další věci, a to něco na pití by měli mít u sebe a něco drobného k zakousnutí, ať už to je třeba kousek ovoce, nějaké krekry, nějaké prostě takové drobné, lehké zakousnutí, protože pití a jídlo jsou takové nejčastější rušiče od té práce, takové ty věci, které nás odlákávají od té práce. Jo, takže začnou se učit, teď to třeba moc nejde, řeknu, tak se jdu napít a teď se jdu najíst. Jo, a tím vlastně, že se z toho neustále vytrhávají, tak pak dochází právě k té prokrastinaci a k tomu odkládání úkolů. Takže proto jsem jim i doporučovala, aby měli něco drobného k zakousnutí a něco k zapití, aby to měli po ruce a ve své podstatě se nemohli v uvozovkách vymlouvat na to, že se jdou třeba napít. Potom, co je ještě důležité připravit si, tak jsou podmínky k učení. Tady bych opravdu apelovala na to, že každé to dítě je velmi individuální a to, co vyhovuje jednomu, nemusí vyhovovat druhému. Tak na to prosím i myslete, zvlášť u těch menších dětí, kde to ten rodič více organizuje, že to, co vyhovuje nám, nemusí vyhovovat těm dětem. Takže pokud už jsou ty děti trochu schopné se o tom bavit, tak se ho zeptejte, co mu vyhovuje. Pokud jsou to opravdu ti prváčci, tak tam bych spíš šla metodou pokus omyl, vyzkoušet něco a pak se ho zpětně ptát. Bylo to takto v pořádku, chtěl bys něco jinak? A teď k těm podmínkám k učení. Já se zastavím u jednotlivých těch věcí. Takže zvuk. Někdo potřebuje naprosté ticho. Někdo může mít i nějakou takovou hudbu jako podkres. Většinou se doporučuje hudba beze slov a samozřejmě spíš tišší hlasitost. Ale je to opravdu velmi individuální. Někdo zvládne i nějakou tu hudbu se slovem, někoho to prostě tak neruší. Někomu nevadí i třeba hlasitý hovor nebo opravdu nějaké taková vyšší intenzita toho zvuku. Takže se společně s dětmi nebo sami pro sebe zamyslete, jak toto vaše dítě potřebuje. Jo, jestli ticho, hudbu, nebo nevadí ani vyšší intenzita hluku. Pokud jde o světlo, tak někdo preferuje jasné světlo, lampičku, někomu vyhovuje zase naopak takové to tlumenější, intimnější osvětlení, takže i tohle je dobré zohlednit. Pokud jde o prostředí, tak tam zase některé děti potřebují vyloženě čistý stůl a na něm jenom ty věci, které v ten daný okamžik budou potřebovat k plnění úkolu. Některé děti, třeba zvlášť ty větší potom, mají rádi takový ten svůj pracovní bordýlek, jakože mají na tom stole vlastně spoustu věcí, ale zároveň mají přehled, co kde mají a ví, že tady v té hromádce najdou tohle a tohle, co potřebujou. Některým dětem se dobře učí třeba i v posteli, tak bych to úplně nezatracovala, pokud nemají vyloženě písemný úkol. A teď to se týká spíš těch větších dětí.
Takže pokud nemají vyloženě něco, kde by měli sedět u toho stolu a psát, tak klidně jim i umožněte, ať se učí v posteli, jo? Že si tam nanesou, udělají si tam ten svůj pelíšek, nanesou si tam prostě věci, které budou potřebovat a učí se v té posteli. Nebo mi v rámci těch hodin, které dělám s dětskama, tak mi říkali, že se třeba učí rádi na sedacím pytli, nebo dokonce na zemi, jo? Že mají jako na zemi, že si udělají takový jako bivak na zemi a učí se rádi na zemi. Takže i tady to prostředí by si měli nastavit opravdu podle toho, co jim je příjemné. U těch nejmenších tam jakoby bych doporučovala opravdu co nejméně podnětů na tom stole, takže spíš opravdu ten čistý stůl a žádné jako hračky, třeba ne, nějaké drobnosti, jo, prostě něco, co by je mohlo rušit, protože ta pozornost těch nejmenších se teprve vyvíjí a vlastně je snadno odklonitelná. Takže u těch prváčků, klidně i u těch druháčků, jo, ta pozornost se vyvíjí jako fyziologicky až do 8. roku věku. Takže klidně prostě u těch nejmenších dětí, školáků, spíš jít tady tím doporučením málo rušivých elementů okolo a spíš to klidnější prostředí. Pak je taky rozdíl, co se týče, jakou máme rádi teplotu. Jo, někdo má rád teplejší prostředí, někdo chladnější. Upozorňovala jsem žáky, že by hlavně mělo být teda kyslík, vyvětráno, takže i když mám rád teplé prostředí, tak se buď prostě zachumlám do nějakého svetru, ale aby tam byl v místnosti kyslík, nebo větrám v těch přestávkách intenzivně a tak. A potom bych i ráda zmínila, že jsme různé typy, pokud jde o čas, kdy se nám dobře plní jako různé úkoly, takže naprosto přirozeně jsou žáci, kteří raději budou pracovat ráno, jsou žáci, kteří budou přirozeně raději pracovat třeba odpoledne a později odpoledne. Takže zase snažit se to s těma dětma nějak vykomunikovat, a nastavit jim ty ideální, nebo buď pomoci jim nastavit, anebo je nechat, když už jsou větší, ať si ty podmínky nastaví sami. Pokud jde o ten čas, tam zase jenom k těm velmi malým, k těm prváčkům, druháčkům, klidně i opravdu ten první stupeň, tam zase je to z hlediska toho vývoje té nervové soustavy, tam by opravdu měly být ty činnosti spíše jakoby do těch dopoledních hodin směřovány, odpoledne už pak jenom velmi lehce a ne dlouhodobě. Ne, že by třeba měli odpoledne sedět, já nevím, několik hodin nad tím učením. Jo? Tam už by to měly být třeba kratší ty bloky, odpoledne, dopoledne, víc třeba tu práci si směřovat na to dopoledne. Takže to je vlastně to, co by se mělo nachystat a předpřipravit těm dětem, než dojde k samotnému učení. A když teďka přeskočím ten samotný krok učení se, tak by měli se i odměňovat, nebo vy jako rodiče u těch menších nezapomínat na odměnu. A nemyslím tím, že to nutně musí být odměna nějaká materiální. Může to být odměna ve formě klidně od toho ocenění, si fakt dobrý, že jsi to zvládla. Ale může to být i třeba odměna ve formě teď jako splnil jsi tyhle úkoly, tak teď třeba můžeš podívat na ten díl toho oblíbeného seriálu. Nebo si zahrát teďka tu hru, kterou chceš. Jo, aby vlastně díky těm odměnám a díky tomu, že se budou odměňovat za ty splněné úkoly, tak dochází k vytváření dobrých návyků a vytváření pozitivních asociací s učením. Takže nemyslím jako za každou cenu jakoby je v vozovkách uplácet tou vnější odměnou, to úplně ne, ale je dobrý, když si vlastně to učení můžou spojit s něčím pozitivním. Jo, s něčím, co si pak můžou třeba dopřát. Jo, takže zase to by bylo téma na trošku i jinou přednášku. Je pak rozdíl i u těch malých, jestli odměňujeme my,
nebo jestli se to dítě odměňuje samo, jestli vlastně si samo řekne, jo, je tam, prostě je to ten rozdíl v té komunikaci. Takže s odměňováním opatrně a spíš to směřovat k tomu sebeodměňování, jo, aby to dítě oceňovalo samo sebe za to, že se mu něco podařilo v tom učení se. Jo. Tak. Tolik k tomu, co před učením. No a ještě než teda začnou se samotná ta činnost toho učení, tak je tady ještě téma plánování. Jak si to teda naplánovat? Co vnímám jako velmi důležité a souvisí to právě s tím odkládáním. Stanovte si hodinu, kdy se začne to dítě učit u těch malých, u těch větších, ať si to stanoví sami. Ale v tu dobu ať pak opravdu začnou. Může se k tomu použít různé upomínky na mobilu, budíky a podobně, ale velmi důrazně nedoporučuji žákům, když s nimi o tom mluvím, takové tak za 5 minut. Myslím si, že to tady s váma dospělýma nemusím moc jako rozebírat, že tomu tak nějak jako rozumíme a že jakoby takové ještě 5 minut jako moc k ničemu nevede, kromě teda k té prokrastinace. Pak doporučuji udělat si ten seznam úkolů, ale nejenom úkolů ve smyslu předmětů, ale stanovit si pokud možno co nejkonkrétnější ty kroky. To znamená třeba spočítat tady ten sloupeček příkladů, udělat tady tohle cvičení v pracovním sešitě, přečíst si kapitolu z učebnice, naučit se tady tolik a tolik slovíček. Jo, buďte při tom stanovování cílů, ať už společně, nebo ti žáci, by měli být co nejvíc konkrétní. Za první, když si to konkrétně stanovíme cíl, tak pak teda můžeme se odměnit za to, že jsme ten cíl dosáhli. Za druhé, prostě když máme konkrétní ten cíl, tak víme, jaké máme dělat ty kroky k tomu jeho splnění. Jo, že když si řekneme, budeme se učit matiku, tak zvlášť u těch větších děcek to sklouzne k tomu, že otevřou sešit matiky a budou dělat, že dělají. A vlastně, co to znamená, že se teda naučili tu matiku? Jo, jakože nevíme, co to znamená to učit se matiku. Nevíme, co je ten výsledek, který by měl být. Takže být co možná nejkonkrétnější. A taky je dobré si k tomu říct, kolik času mi to asi zabere. Jo, mít představu ohledně toho času, který mi to bude trvat. Ze začátku je dobrý být pokud možno reální, takže i vy třeba s těma menšíma dětma snažte se ty časy jako vnímat reálně. Jo, že ne ani to, tak hlavně je důležité ten čas nepodhodnotit, to znamená, že si řeknu, že za 15 minut to budu mít hotové, ale za 15 minut to nestihnu. To pak dochází k té negativní smyčce, nestihl jsem to, jsem hloupý a podobně. Takže radši si stanovit třeba ten čas o něco málo vyšší, s tím, že pak psychologicky samozřejmě pak výhoda, jo, zvládl jsem to a ještě mě 5 minut zbylo, takže tam je to posilování, takže buď reálně, anebo mírně ten čas si nastavit výš, aby nedocházelo k tomu selhávání. Potom doporučuji velké úkoly si rozdělit na menší části. Dětskám říkám, že když si objednají pizzu, tak taky nezačnou jíst tak jako celou, že by se zakousli do celé pici, ale taky si ji rozkrájí na menší klínky. Takže podobně i s těma úkolama, rozdělit si větší úkoly na menší. No a začínat teda tím nejobtížnějším. To znamená, dokud je dostatek energie, tak začnu tím, co mi spotřebuje nejvíc té energie. Takže začnu tím nejobtížnějším a má to jako takový druhý jakoby, efekt, takovou přidanou hodnotu, že když vlastně to nejhorší už splníme, tak si můžeme říct, tak nic horšího už mě dneska potkat nemůže. Jeden autor, Brian Tracy, o tom mluví, jako má i vlastně, který se věnuje tady těm teoriím, jak plnit ty povinnosti a tady té
té organizaci, tak má dokonce knihu s názvem Sněz svou žábu, nebo tak nějak se to jmenuje. A ten vlastně pracuje s tím přirovnáním, že když už musíš sníst tu žábu, tak to neodkládej a udělej to hned. Protože když ji musíš sníst, tak ona jako nikam nezmizí, nezmenší se, bude to pořád stejně nechutné sníst tu žábu, ale když se do toho dám hned, tak to budu mít aspoň rychle za sebou. Takže to se mi líbí tady to přirovnání k těm nepříjemným úkolům nebo k těm obtížným, delším, náročným úkolům. Když už musíš sníst svou žábu, tak s tím začni hned a neotálej. Teď už plynule přejdeme k druhé části. Chtěli byste se teďka v té první části, kdy jsem se věnovala víc tomu, jak organizovat si to učení s dětmi, chtěli byste se k tomuhle něco zeptat? Tak vypadá to, že ne. Když byste chtěli, tak klidně na konci ještě bude určitě prostor pro otázky. A přejdu tedy plynule k tomu, že jsme se dostali do situace, kdy to učení je jen jedna z povinností, která se na nás teďka sesypala, že řada maminek, ale předpokládám, že i tatínků, kteří jsou třeba s dětma doma, se teďka nějakým způsobem potýká s tím, že mají navařit, postarat se o domácnost, do toho asistovat dětem při online výuce, plnit s nimi samostatné úkoly, nebo úkoly, které jsou jakoby v rámci toho samostatného plnění, starat se o nějak o partnerský vztah, že teď se to nějak jako všechno nakumulovalo. A jak to tedy zvládat, nebo jak se s tím popasovat? Co nám vlastně může pomoci v tom zvládat tady tu náročnou situaci? Pardon. Ráda bych vlastně tady tak trochu zmínila to, že to, jak se vlastně mají děti učit nějaké ty pracovní návyky k tomu, jak se učit, že k tomu jsme jim my jako rodiče jakoby úžasným vzorem. A to úžasným myslím jakoby s tím vším, jak to může jakoby fungovat. Že vlastně my, když sami v té organizaci naší práce tak trošku plaveme, odbíháme od jednoho úkolu k druhému, vlastně nic pořádně nedokončíme, tak to taky těm dětem vysílá nějakou jakoby zpětnou vazbu nebo nějakou informaci jim to dává. Když my si to umíme zorganizovat, umíme je to potom naučit, jsme jim jakoby tím příkladem. Protože ty sociální dovednosti a k tomu patří ty pracovní návyky, se nejlíp učí tou nápodobou. Co si budeme povídat? Prostě můžeme těm dětem neustále něco říkat, ale z největší pravděpodobností, pokud to nebudeme dodržovat sami, tak ty děti to jakoby nebudou. Buď to budou dělat jenom, když se na ně díváme a neusvojí si to jakoby sami zažité, anebo to nebudou dělat vůbec. Takovým typickým příkladem je uklízení. Když děti nějakým způsobem chceme, aby po sobě uklízeli, ale sami třeba, tatínek dojde z práce, nechá někde položené svoje oblečení na pohovce nebo někde hozené na věšáku a neuklidí si ho, ale třeba po dětech chceme, aby si to svoje oblečení uklízeli, jak přijdou ze školy. Tak třeba v tom může být ten rozpor a podobně je to i s tou organizací času, kdy vlastně my to ty děti nejvíce učíme tím, že jim dáváme ten dobrý příklad. Ale zároveň bych vás chtěla podpořit v tom, že děti se učí i z toho, že chybujeme. Že třeba vidí, že něco nám úplně nefunguje. A když s nimi o tom dokážeme mluvit a dokážeme i nahlédnout na tu naši chybu, tak z toho se ty děti taky učí, že vlastně
chyba je jako ten prostředek k tomu sebezlepšování a k té práci na sobě. Takže to neznamená, že teďka v této situaci musíme být úplně vyzenovaní rodiče, kteří s přehledem zvládnou veškerou organizaci, nic se jim nikde nezadrhne a nehroutí se pod tíhou teďka všech těch úkolů. Tak to jsem tím říct nechtěla. Jenom opravdu taková inspirace, že když vlastně my se naučíme ten svůj čas organizovat a zvládat, tak potom to i pro ty děti bude snazší. Jak to tedy, tak jak s tím učením a s těma dětma, vlastně to, o čem jsem mluvila, tu předcházející část, to je jen takový stručný nebo nějak jakoby zhuštěné ty informace, které vlastně jsou použitelné i samozřejmě pro ten náš běžný život, nejenom pro to učení. Takže co je důležité, nepodcenit plánování. Jo, právě když se nám stane, že podceníme to plánování, tak dost často dojde k tomu, že se v tom nějakým způsobem jakoby zasekáme. Jo, nebo když právě přijde nějaká zátěžová situace, nějaká nečekaná událost, nebo se necítíme dobře, tak právě díky tomu plánování se z toho můžeme nějakým způsobem jakoby vykřesat, vyhrabat. Úplně ideální je udělat si plán předchozí den večer, jakože si dneska večer udělám plán na zítřejší den. To je asi ideální stav, ale někdo zase je spíš zvyklý si to udělat až ráno, si to naplánovat. Takovéto plánování v průběhu dne, jakože uvidím, co ten den přinese a podle toho se zařídím. No, nechci říct, že je to úplně špatná strategie, když vám to funguje, tak to klidně tak dělejte. Tady u toho průběžného plánování je to riziko, že neuděláme to podstatné. Že vlastně večer zjistíme, že jsme sice spoustu věcí udělali, ale neudělali jsme to nejdůležitější. Takže proto je lépe si to více plánovat, obzvlášť teď, když je ta zátěž na nás větší, tak to opravdu nepodceňovat. Teorie, nebo jedna z těch teorií, z kterých jakoby já jsem teďka pro tuto přednášku čerpala, určitě jste o ní už slyšeli, je to takzvaná metoda Getting Things Done, takže udělat věci. Teď přesně nevím, jak se ten autor jmenuje, Ellen, ale nevím to jméno. Tak vlastně on hovoří o tom, že jsou 3 typy činností, které vykonáváme, když pracujeme. A tím pracujeme nemyslím jakoby to nebo jenom to zaměstnání, ale když celkově prostě pracujeme na něčem, tak jsou 3 typy činností, které vykonáváme. Takže buď děláme tu předem určenou práci, to znamená postupujeme podle toho svého plánu. To je asi takový ten ideální a je fajn, když tady jakoby poměr těchto činností je nejvyšší. Potom taky ale děláme práci, která se objevila. A tím vlastně dáváme té práci, která se objevila, vyšší důležitost. A tohle je dobré, když nějaká taková věc se naskytne, tak je dobrý si to v ten okamžik trošičku zreflektovat a zpochybnit, jestli teď opravdu mám opustit ten svůj plán, pokud ho teda máte, a začít dělat tu naléhavou věc, která se vyskytla, anebo to možná není tak naléhavá věc. Jo, že někdy máme tendenci sednout na lep, že něco se vyskytne a já to teď začnu řešit, ale vlastně se tím úplně zasekám. A pak zpětně, když se na to podíváme, tak bych zjistila, no jo, vždyť já jsem to nemusela řešit zrovna teď hned. Takže neříkám, že se nemá, když se něco objeví, tak mám říct, jako ne, teď to nemůžu, teď bych narušila svůj plán. To ne,
ale spíš se na to dívat i tím kritickým okem, jestli je to opravdu, to, co se teď objevilo, jestli je opravdu teďka to nejdůležitější, co mám dělat. To je taková ta volba priorit. No, když začne hořet, tak to je jasné, že začnu hasit. Jo, že si neřeknu, ne, to nemám dneska ve svém plánu. Ale může třeba přijít, a teď mě napadá příklad z toho pracovního prostředí, může přijít kolegyně s nějakým novým nápadem a já můžu říct, jo, tak pojďme se o něm bavit, ale neudělám tím pádem ty důležité věci, které jsem měla naplánované. A nebo můžu říct, fajn, děkuju a vyhradíme si proto čas v tehdy a tehdy, nebo zítra v tehdy a tehdy. Jo? Takže nesednout hned na lep těm věcem, které se nám v ten daný okamžik objeví. A potom třetím typem činností je definování vlastní práce. To znamená, to je to, co děláme, když plánujeme, rozhodujeme se, co budeme dělat a tak. Jo? Takže tohle určitě má taky své místo v těch činnostech, které děláme. Tak a jak se teda rozhodovat? Podle čeho, když mám nějaký seznam úkolů, za chvilku si řeknu, že ten seznam není úplně jakoby ideální, ale třeba já jsem seznamový typ a mně to docela funguje, ale seznamy nejsou jakoby úplně to nejlepší řešení. Ale když teda mám, dejme tomu, nějaký seznam činností, tak podle čeho se mám rozhodnout, čemu se budu věnovat. Tak prvním takovým kritériem je kontext, protože většina činností buď vyžaduje nějaké konkrétní místo nebo nástroj. Jo, tím myslím, a teďka to už převedu do toho domácího prostředí, kdy jakoby jsme doma, tak třeba vařit oběd můžu opravdu jenom v té kuchyni. Jo, takže potřebuji být v kuchyni. Nebo ten nástroj. Když budeme rozdělovat nějaký si ten program toho dne pro všechny rodinné příslušníky a vím, že na tu online výuku, že jo, to dítě holt potřebuje ten počítač nebo mobil, tak to musím prostě zorganizovat tak, aby v ty časy, jo, že to je ten kontext, jo, že ten potřebuje počítač k této práci. Jo, takže podle kontextu se rozhoduju, jestli a kdy tu danou činnost budu dělat. Pak zvažuju dostupný čas, kolik na to mám času. Proto je dobré si jakoby na ty činnosti, nejenom, že mám seznam činností, ale i si tak jakoby nějak zvážit, jak dlouho nám ty činnosti budou trvat, tak jak jsem to říkala u toho plánování učení. Protože je nesmysl, když vím, že na to mám 15 minut, tak jít třeba, nebo říct si, půjdu umýt celou koupelnu, protože vím, že za 15 minut to nestihnu, ale můžu si říct, že třeba umyju umyvadlo. Jo, takže mám dostupný čas a podle toho, když mám ty činnosti a vím, jak dlouho mi budou trvat, tak si podle toho, jaký čas mám, tak navolím ty činnosti. Potom mám taky nějakou dostupnou energii, to znamená, jestli mám vůbec energii na to, jakoby plnit teďka ten úkol. Jsou úkoly, které jsou náročnější, energetický, nebo jsou takové úkoly, do kterých se nám teďka moc nechce a víme, že by nám sebrali moc té energie. No a posledním kritériem je priorita. A tam bych opravdu dala na to důraz, na tu prioritu, což znamená, která činnost se v daném kontextu s dostupným časem a energií nejvíce vyplatí. Celkově bychom, když si děláme ten plán a momentálně v řadě rodin opravdu dochází k tomu přetížení, tak stanovovat si ty priority a jet podle těch priorit. Jo? Budu se o tom bavit ještě za chviličku víc. Tak, jak tedy, jak tedy nějaké ty tipy k tomu? Když zjistím, že daná činnost zabere méně než 2 minuty, tak se doporučuje udělat ji hned.
protože to, co vlastně bychom ten čas vložili do toho, že si ji někam poznačíme a pak s tím dál budeme někdy si ji zařazovat do třeba toho plánu, tak to nám zabere víc než samotná ta činnost. Takže pokud to jde a zabere to méně než 2 minuty, tak ji uděláme hned. A nebo když je víc takových drobných činností, tak je sloučíme. Co znamená třeba vyřízení mailů. Vím, že mám vyřídit maily, tak si na to vyhradím nějaký větší čas, ale sloučím, jakoby vyplatí se vyřídit třeba všechny maily jednou za den, nikoli v průběhu dne tu 2 minutky, tu minutka, tu 5 minut. Jo? Takže udělat hned nebo sloučit malé činnosti do větší. Potom, co bych vám velmi doporučila v této době, tak se nad každou tou činností zamyslet, jestli náhodou nemůžete na někoho delegovat. Jestli náhodou třeba nějaké domácí povinnosti nemůžete delegovat na partnera, jo, jestli, nebo něco na ty děti, když už jsou větší. Jo, nenechávat si to všechno jenom na sobě, protože pak dochází k tomu přetížení toho systému nejen rodinného, ale i vašeho osobního. A asi to není úplně to, co v této chvíli potřebujete. Takže hodně se zamýšlejte nad tím, jestli jako to jde přesunout někam dál tu činnost. No a když zjistíte, že to nejde udělat hned a ani to nikomu nemůžete delegovat, tak můžete se rozhodnout odložit to na později. To znamená, buď si to zanesu přímo do kalendáře, že je to nějaký termínovaný úkol a vím, že v tom kalendáři, diáři budu mít tu činnost naplánovanou od tehdy do tehdy. A nebo když to není termínovaný úkol, tak si ho zaneste, je takzvaný, a doporučuji vám to udělat, seznam dalších kroků, kdy máte vlastně sepsaný seznam všech činností, které chcete v nejbližší době udělat. A vlastně tady s tím seznamem potom pracujete jakoby při tom plánování. Jo? Takže když vlastně vy si plánujete třeba ten další den, tak tam máte nějaké úkoly, které jsou termínované. Může to být ta online výuka dětí, vaše nějaké prostě telefonické třeba vyřizování, pracovní povinnosti a podobně. Pak zjistíte, že máte určitý časový úsek, podíváte se do toho seznamu těch dalších kroků, co je potřeba udělat, a potom už postupujete podle toho kontextu, času a té energie a priorit a vlastně doskládáváte si ten denní plán podle těch 4 kritérií rozhodování. Takže z toho seznamu dalších kroků si to přenášíte potom do toho denního plánování. Nevím, jestli jsem teďka byla úplně srozumitelná. Jestli chcete, tak se klidně teďka ptejte, než přijdu k dalšímu tématu, a to je to odkládání a prokrastinace. Jinak tady tohle je opravdu jenom výtah, vlastně to, co jsem vám teďka řekla v nějakých 20 minutách, tak tomu se věnuje jako několik knih, věnují se tomu celé semináře, nejenom semináře, ale celé kurzy několika denní. Takže tohle je opravdu jenom takový stručný výtah toho, co by vám v té současné situaci, takové tipy, které by vám třeba mohly být užitečné a mohly pomoci. Tak, pokud nejsou teďka dotazy tady k technice zkráceně GTD, když si to budete dohledávat, když si zadáte GTD, tak vám to najde, to Getting Things Done. A už jsem si vzpomněla, Ellen Parker je ten autor. A jsou k tomu i třeba aplikace různé ke stažení, které vám pomůžou. Já bych spíš doporučovala tužka papír, ale je to teďka poměrně hodně, vyjede vám tam spoustu informací k tomu, když tu zadáte. Tak a teďka teda k tomu odkládání. Co ovlivňuje tu naši schopnost jít do akceschopnost, a potažmo tedy, co souvisí s tím odkládáním, s tou prokrastinací. Vybrala jsem 2 takové věci, o kterých bych vám dneska ráda řekla. Tou první je seberegulace.
Neboli to jsou ty volní vlastnosti, jak jsem schopná se přinutit udělat to, co se mi nechce. A druhá věc, o které budu mluvit, je rozhodovací paralýza. K té seberegulaci. Ač se to nezdá, tak naše jednání je ovlivněno více emocemi než rozumem. On sice jakoby poroučí ten náš racionální mozek, ale může se stát, že ten náš emoční systém ho neposlouchá. Je k tomu taková pěkná metafora slona a jezdce na něm. Zkuste si představit slona a takového toho jezdce malého, který toho slona řídí. Ten slon, to jsou ty naše emoce a ten jezdec, to je ten náš rozum. A někdy se ten jezdec může jako snažit, co mu fakt síly jako dají, ale prostě ty emoce neukočíruje. A cílem není, aby jsme ty emoce umlčeli, to bychom ani nechtěli, ale abychom jakoby nebyli jejich otroky, aby ten jezdec toho slona vedl, nikoliv, že se na něm veze a vlastně ten slon si jde kam chce. Jo, takže cílem toho ovládnutí toho slona by mělo být nebýt jeho otroky, nenechat se vést tím slonem. Jak vlastně, o čem ta seberegulace je? Vlastně čím schopnější a silnější jezdec je, a to je vlastně ta schopnost toho jezdce, to je ta seberegulace. Takže čím ta seberegulace je lepší, čím ten jezdec je schopnější, tím lépe dokáže udržet toho slona na správné cestě. Je-li ale ten jezdec slabý, to znamená ta slabá vůle, anebo je-li příliš vyčerpaný, to znamená, už jsme spotřebovali veškeré své zdroje energie, tak tím pádem přestane ten jezdec, ten rozum, být schopen toho slona neboli ty emoce řídit. Co s tím? Řízením slona je takzvaný kognitivní zdroj. Jo? A ten kognitivní zdroj se tím samotným řízením slona vyčerpává a je potřeba o ten zdroj pečovat. Protože my tím, že ta naše seberegulace se jakoby neustále snažíme se zregulovat ty naše emoce a řídit toho slona, ale tím vyčerpáváme jakoby ten zdroj sami sebe, zjednodušeně řečeno. A když nebudeme o ten zdroj pečovat a když nebudeme dočerpávat, tak se brzy vyčerpáme a pak už nebudeme schopni toho slona řídit. Takže jak na tom pracovat? Buď můžeme ten kognitivní zdroj obnovovat, to znamená dočerpávat tím, co mě jako nějak posiluje. Může to být pohyb. Pro někoho to může být i jakoby četba. Jako obecně asi ten pohyb je nejlepší, jo? Nebo nejlepší, nejlíp to dobíjí tu energii. A teď nemyslím pohyb, že si musím jít zaběhat, ale může to být, že si jdu na 15 minut projít ven, může to být ale i klidně jakoby dočerpat tu energii v podobě jakoby té potravy, jo? Že potřebujeme se najíst, že někdy jsme tak ve vleku těch povinností, že zapomínáme jíst, pít, jo? Takže i tím dosycujeme ten kognitivní zdroj. Že vlastně získáme tu energii z té potravy a z pití. Takže to je o tom obnovování, o tom víc budu mluvit na ten příští týden v tématu té psychohygieny, jak vlastně obnovovat tu svou energii a jak s tím zacházet. No a potom můžeme tu kapacitu toho kognitivního zdroje taky zvětšovat. To neznamená, že my máme nějakou jako tu nádobu, ten takzvaný kognitivní zdroj a prostě když ho vyčerpám, tak ho vyčerpám anebo ho doplním. Ale když budeme na tom pracovat, tak si můžeme jako tu nádobu zvětšit. Jo? Že když bychom to představili jako ten pohárek s tou vodou, který tomu
si na slonovi podáme, tak on ho postupně vypije, my mu ho můžeme zase dolít. Ale můžeme mu dát taky větší ten pohárek, větší nádobu, aby tam měl víc té vody. Jo, takže lze i zvětšovat tu kapacitu. A jak se zvětšuje ta kapacita? No právě budováním těch správných pracovních návyků. Jo, když si vybudujeme ty správné pracovní návyky, tak tím budeme zvětšovat kapacitu toho kognitivního zdroje. A tady mám taky takovou ještě k tomu jednu metaforu. No, možná až na závěr řeknu. A teďka, tak to byla ta seberegulace. A potom ta druhá věc, která ovlivňuje tu schopnost jít do akce, je takzvaná rozhodovací paralýza. Myslím si, že v této fázi se teďka nachází celá řada rodin, kdy máme tolik úkolů, že nás vyčerpává už jen ten samotný proces rozhodování. Mimo jiné to rozhodování taky jakoby odčerpává ten náš kognitivní zdroj, jo? Že nejenom to, že my řídíme toho slona, ale už i to samotné rozhodování, kam tou cestou pojedeme, už to samotné rozhodování také zmenšuje ten náš kognitivní zdroj. Takže jsme buď zavaleni úkoly a je to takový stav, kdy máme násobně více úkolů, než kolik máme času na jejich vyřešení. Jo, že když bychom se ty úkoly načasovali, tak zjistíme, že prostě jako bychom museli, že by ten den musel mít 40 hodin, aby jsme to všechno zvládli. Co je teda řešením, nebo jak v této situaci, kdy se tedy ocitneme v situaci té rozhodovací paralýzy, kdy jsme jakoby naprosto ochromení, že buď teda už ani nemůžeme rozhodnout, co dělat, anebo víme, že máme vícenásobně úkolů než toho času na splnění. Když si představíme, že jsme jakoby ten brouček, který před sebou valí tu kuličku a teď ta kulička se zvětšuje, až nás zavalí. Tak tím řešením je odkrajovat z té nabalené koule každý den to nejdůležitější a nejnaléhavější. Prostě zmenšovat tu kouli. A to je zase o těch prioritách, že musíme si stanovit ty priority. A to, co je nejdůležitější a co má nejvyšší prioritu, tak to každý den odkrojíme. A i když tam pořád zůstává řada těch činností, které jsme nestihli, tak si můžeme říct, že aspoň to nejdůležitější a nejnaléhavější jsme jakoby ukrojili a umenšili si tu kuličku, kterou před sebou valíme. S tím ale ruku v ruce by mělo jít omezit přísun nových úkolů. Věřím, že pro ně to snadno řekne, ale někdy třeba může od těch učitelů prostě jít další a další úkoly a těm nemůžeme říct ne. Ale věřím, že jsou i takové úkoly, u kterých říct ne můžeme. Takže když už je naplněná naše kapacita a teď si představíme, že my z té kuličky ukrajujeme ty kousky, tak se snažíme, aby se zase nezvětšovala tím, že nabalujeme nové a nové úkoly. Takže odkrajovat z nabalené koule a omezit přísun nových úkolů a o čem už jsem mluvila, delegovat. Všechno, co můžete delegovat, tak delegujte. Jo? Třeba opravdu nějaké ty jednodušší úkoly na děti, víc na ně přesouvat tu odpovědnost, víc je vést té samostatnosti. O tom zase se budeme bavit na jiném tom semináři, jak na to. Jo, takže na celý ten podpůrný systém vlastně můžete delegovat. To, proč jsem před okamžikem řekla, že ty dlouhé seznamy nejsou úplně fajn, v okamžiku, kdy právě se stane to, že ten seznam je příliš dlouhý, tak to způsobuje tu rozhodovací paralýzu. Jo, takže pozor na dlouhé seznamy, případně si to prostě nějak jakoby třídit, ty seznamy. A pozor na přestřelení těch reálných schopností našich. Jak jsem to říkala už i pro ty dětská, pro ty žáky, tak buď reálně, anebo raději si to jakoby nadsadit ten čas, aby nedocházelo k tomu selhávání. Jo? Takže ne zbytečně ty naše schopnosti
dovednosti jakoby nenadsazovat, aby jsme potom nebyli zklamáni tím, že jsme to nestihli. No a na závěr, co bych vám řekla, už jenom pár takových myšlenek mých, než vám dám prostor pro dotazy. Mluví se hodně v dnešní době o syndromu vyhoření, tak jenom jsem chtěla říct, že i jako rodič můžete vyhořet. A proto byste měli pečovat o ty své zdroje, nezapomínat na sebe a do toho pravidelného plánování zapojit i něco, co vás bude sytit, co bude dočerpávat ty vaše zdroje. Protože to funguje, jako když je nějaká ta turbulence v letadle. První nasadím masku sobě a teprve potom ji můžu nasazovat dítěti. Jo, takže to je ta metafora toho letadla, kdy první musíte zazdrojovat a postarat se o sebe, abyste vůbec byli schopni se starat o ty druhé lidi. Jo? Když vyčerpáte sami sebe a zhroutíte se, tak tím nikomu nepomůžete, ani sobě, ani té své rodině. Takže myslet i v tom plánování a organizaci na sebe a na to, že vy sami musíte někde čerpat. Potom bych zdůraznila komunikaci, nebojte se o tom mluvit. Myslím si, že pokud jste v situaci, kdy jste opravdu zahlcení, tak se v této situaci nachází nespočet dalších lidí, kteří vlastně proto budou mít pochopení. Není teďka žádná soutěž, kdo z nás to zvládne líp, kdo tím projde jakoby bez ztráty kytičky, kdo to jakože nějak mezi sebou v tom svém sociálním okolí jakoby nesoutěžíme, kdo to zvládne teďka momentálně tuto situaci tady těch opatření a té distanční výuky lépe, ale prostě snažíme se to zvládnout tak nejlépe, jak to jde a každý to jak nejlépe má někde jinde. Takže na to myslete, nebojte se o tom mluvit, ať už se svými blízkými, nebo klidně můžete oslovit i mě. Já vám to jsem nabízela, jsem tady i pro vás rodiče a nemusím si řekne to, no ježiš, s tím nebudu otravovat psychologa. Vůbec to nemusíte takto brát, protože ta doba je náročná pro všechny a třeba v úterý jsem měla konzultaci s tatínkem, který 1,5 hodiny jenom mluvil, protože to byla telefonická konzultace, tak se jenom občas zeptal, a ještě tam jste, ještě mě posloucháte? A po té 1,5 hodiny řekl, no já jsem vlastně nepotřeboval nic jiného, já jsem to jenom potřeboval ze sebe vysypat. Jo, takže klidně vůbec to není nic, za co byste si měli nějakým způsobem, jakože to nezvládáte. Pokud potřebujete si o té své situaci popovídat a nemáte ve svém okolí třeba nikoho, komu byste to mohli takto říct, nebo nechcete přidávat těm svým blízkým nějaké další starosti, tak se nebojte oslovit i mě nebo nějakého jiného odborníka. A na závěr, ať skončíme trošku i pozitivně, tak z každé situace se dá, byť je sebe nepříjemnější, tak se s ní dá něco naučit a něco s ní získat. Tak se můžete sami sebe ptát, co se teďka momentálně tím učí mé děti. Já bych si tak tipla, a třeba co mi říkala včera moje sestra, která má taky 2 školáky doma, tak ocenila, že se ty děti učí teďka momentálně větší té samostatnosti a tomu organizování té vlastní činnosti, víc než tomu bylo doposud, když byli v té škole. Takže se tím i ty vaše děti něco naučí a určitě se tím něco naučíte i vy sami. Já momentálně si říkám, že bych se asi nikdy nedonutila tak zlepšovat v těch technických nějakých dovednostech a v práci s počítačem, jako jsem k tomu byla jakoby přiměta v současné době. Takže každá situace, byť je momentálně velmi zátěžová, nám může i přinést nějaké výhody nebo něco vlastně dobrého. No a ukončím to úplně takovým jakoby vtípkem, který jsem svého času říkala i deváťákům, ještě když jsme byli ve škole.
že je takový kreslený vtip, možná jste ho někdo viděli, já jsem ho už nenašla, že by vám ho tady dala do prezentace. Možná ho najdu na ten příští týden pro vás, kdo jste přihlášení, že jdou dva lidi v dešti a ten jeden říká, no já mám teda ale blbou náladu, že prší. A ten druhý mu na to říká, no to já jsem rád, že prší. A ten se ho ptá, no a proč prosím tě si rád, když prší? A ten mu na to odpovídá, víš, no ono by pršelo, i kdybych nebyl rád, tak to já jsem teda radši rád. Takže já si myslím, že to krásně jakoby dokumentuje tu současnou situaci, kdy i to, jak to prožíváme a vnímáme, že jako jsou prostě věci, které neovlivníme, tak obraťme tu pozornost tam, kde to ovlivnit můžeme a snažíme se z toho získat to nejlepší. Tak to je v současné chvíli z mé strany vše a teďka jsem teda tady pro vás a pro vaše dotazy. Děkuji vám za pozornost a kdybyste něco potřebovali, tak se ozvěte a můžete teda teďka ještě klást otázky. Tak vypadá to, že jsem vás úplně vyčerpala, zahrnula informacemi a že teď jste mě u toho počítače usnuli a už tam ani nejste. nebo jsem vás prostě tak vyčerpala. Tak já momentálně zastavím nahrávání